Vlačte, vlačte. Ale pomůžte jí. Rusláci přežijou. Tam je Masaru. Když domluvím Blanku. Masáž zdarma. Rádi gruši, pápěry, tumány nad řekou. Hej, Kadíla, nabili Kaťuša, na vysoky, nabili Kuzoj. Hej, Kadíla, nabili Kaťuša, na vysoky, nabili Kuzoj. Aby chadíla, prázdně do zadíla, prázdně pnova, síza do arla, prázdná, A to jsem nechtěl víc. Hej, vezměte jí, hej, vezměte. Super. Vlačka, Člověči, hory no a Mára, ještě. Ne, Vlačka, No ty kytaru, no. Já hraju za každého počasího. Bude hrát. Za každou polohy, jo. Za každou polohy. Každý poloze. Jo, hele, ty hraješ v poloze. Tak ono se to delší dobu, víš, jako. Dobrý, ale to víme. Přišla. Ale hrála i v leže. I v leže pro mě. Hele, Vlačku, že Mám zvládat záchranku. udělala ještě v leže. Tak jsem byl někde to ošetří, první. ne? Jo, to je zdravoťák. Ale já jsem jenom sanitář. Ty umíš všechno. Umím. Já to takhle jako... Desky. Fando hra... Lajkujte na tom. Jak se to mohlo stát, tohle? Já nevím,